Herní novinky obrazem, fotky ze zákulisí a instastory s tím, co zrovna v redakci děláme. Na Instagramu jsme jako indian.tv.cz. Far Cry série je považována za jednu z nejšílenějších v herním průmyslu. Nové Rage 2 bere šílenost Far Cry a háže do mixéru spolu s exosuity, monstry, superschopnostmi, s postapokalyptickým světem a nastavuje rychlost na 11. Jestli jste tak příznivci FPS her a over the top akce, tahle hra je rozhodně pro vás. Jak už jste nejspíše ze začátku pochopili, Rage 2 je především o akci a pokud tak chcete rozvinutý příběh plný charakterů a lore, zde nehledejte. To však neznamená, že by byl příběh k zahození. Prvním dobrým krokem je, že na rozdíl od většiny first person stříleček váš charakter mluví. Like I said, they died just fine. A ani herecké výkony ostatních charakterů nejsou k zahození. Protože příběh nechceme spoilerovat, příliš ho rozebírat nebudeme a raději přejdeme k hlavnímu zaměření hry, k akci. Každý voják, který je schopen sám vystřílet celou základnu nepřátel, musí mít něco speciálního. Zde máte nanity, mikroskopické roboty ve vaší krvi, kteří vám dodávají jednoduše řečeno superschopnosti. A schopností je ve hře poměrně dost. Nemáte je však všechny odemčeny hned od začátku. Musíte je totiž hledat v takzvaných arkách, které slouží jako trezory. Arky jsou přitom rozmístěny po mapě. Pozici některých z nich máte označenou, ale většinou budete muset najít sami. Na své cestě si budete moci odemknout schopnosti, jako je například dash, díky kterému můžete rychle uhýbat nepřátelům, tlakovou vlnu, která sundá tuším vojákům jejich brnění, mini černou díru nebo klidně i defibrilaci, která vás může v boji oživit. K hledání těchto schopností vás však nikdo nenutí a záleží taky jenom na vás, jak budete hrou postupovat. Co se týče nepřátel, tak ve hře najdete hned několik frakcí. Každá má svůj specifický styl boje. Armáda má například těžké brnění a drží se v boji strategické pozice, zatímco monstra v bažinách na vás bez hlavy nalétávají v neuvěřitelných počtech. Typy nepřátel jsou navíc zpracovány dostatečně rozdílně, abyste i hned poznali, kdo je kdo a jakou taktiku máte použít. I přesto, že toto rozhodně není nějak revoluční koncept, hře krásně dodává variaci a souboje vás tedy jen tak neumrzí. K tomu přispívají i zbraně, kterých sice není mnoho, ale každá je natolik rozdílná, že si vždy najdete něco, co sedí vašemu stylu hraní. Já si našel brokovnici, která šla skvěle s používáním schopností na blízko a s rychlým pohybem. Jestli si ale radši držíte odstup, můžete vyzkoušet třeba pušku nebo energetické dělo. Pokud vám zase příliš nejde míření, je tu pro vás raketomet. Jedním z důvodů, proč má hra otevřený svět, jsou auta. Ve světě můžete narazit celkem asi na 10 různých vozidel, které mají bohužel pouze jeden typ zbraní a nedají se nějak vylepšovat. Upravovat totiž můžete pouze své osobní vozidlo, které dostanete hned na začátku. Dají se na něj přidělávat nová děla, rakety, vylepšovat brnění nebo klidně i přidat vystřelovací sedadla. Těchto vylepšení však není mnoho. Tento nedostatek je kompenzován jejich absurdní cenou, která vás nutí jezdit bez hlavy po mapě a hledat součástky. A je to škoda, že ve hře není možnost vylepšovat auta více. Když jsem se totiž snažil sundat obrovské konvoje ze silnic, užíval jsem si každou vteřinu těchto soubojů, doplněných neskutečnou akční hudbou. Cena však bohužel není problém pouze při vylepšování vozidel. Vylepšit si totiž můžete prakticky všechno. Vaše zbraně, granáty, nanitové schopnosti a pasivní schopnosti, jako například prodávání za vyšší cenu a tak dále. Všechny tyto věci jsou zbytečně předražené. Pokud tak nechcete jezdit hodiny po mapě a plnit stále dokola podobné úkoly, budete se prostě muset smířit s tím, že hold nemůžete získat všechno. A to ne, že by tyto úkoly nebyly zábavné. Soubojový systém je zde totiž tak skvělý, že i při ničení 30. základny jsem si hru stále užíval.
Navíc ne všechny typy úkolů jsou stejné a občas dokonce narazíte na obrovská monstra, která zastupují roli bosů. Variace zde je, souboje jsou taky zábavné, v čem je ale tedy háček? Problém je právě ve zbytečně velké mapě, kterou Rage 2 nabízí. Mezi těmito základnami jsou totiž často až několikaminutové přejezdy, při kterých jedete pustou a nezajímavou krajinou. Svět vypadá mrtvý a nudný, což je sice asi dobře vzhledem k postapokalyptickému zasazení, ale rozhodně to nepřispívá k šílenému stylu hry. Na jedné straně jsou tak neuvěřitelně rychlé souboje plné akce a na straně druhé nudná jízda mrtvou krajinou. Rychlý styl hry však nenaruší pouze tyto přejezdy, ale i odměny a pauzy při splněných úkolech. Proč je potřeba zastavit hru pokaždé, když dokončím úkol anebo seberu trochu vzácnější předmět? Proč nemůže mít hra namísto toho jednoduše banér anebo ikonu, která se objeví v rohu obrazovky? Je nutno říci, že si hra v těchto ohledech opravdu hodně protiřečí a nebýt skvělých zbraní, schopností nepřátel a obecně výjimečného soubojového systému, ke hře bych v této chvíli byl už hodně skeptický. Právě kvůli těmto věcem jsem však ochoten většinu menších zádrhelů a pár občasných bugů přehlédnout. Je škoda nevyužitého potenciálu vozidel, které rozhodně mohly ve hře mít větší roli než jen ničení konvojů a závodění. Hra si tak odnáší 8 bodů z 10 s tím, že pokud si chcete zahrát akční FPS hru, toto je rozhodně něco, co musíte vyzkoušet.